Tak určitě nejsme pro vás organizací neznámou a určitě víte, že jsme se zasazovali o stromy a olej v naší krajině již několik let nazpět. Já jenom uvádím to, že to děláme takovým aktivistickým způsobem, tak jak je u organizací našeho typu zvykem a že prostředkem proto je například naše petice Zachraňme stromy a kampaň Zachraňme stromy. Ta petice už má dneska více než 35 tisíc podpisu, což je, myslím, docela silná podpora veřejnosti. A ta kampaň Zachraňme stromy zahrnuje konkrétní aktivity na ochranu stromu, ale i v naší krajině, o kterých bych se dále chtěla zmínit s odkazem na to, co zde bylo řečeno. Toto je jenom ilustrační obrázek z toho, že my teda, protože jsme nezisková organizace, snažíme se oslovit zejména veřejnost, v druhé řadě tedy místní samosprávy a úředníky a ve třetí řadě také odborníky, s kterými spolupracujeme, kteří nám ostatně pomáhají celou řadu našich aktivit organizovat hlavně odborně vyjádřit, stvárnit a podpořit. Tady můžete vidět jeden způsob našeho působení na lidi i na úředníky menších obcí. V podstatě vidíte instalaci výstavy, která velice podrobně popisuje problematiku ochrany, ale i v naší krajině. Jsou tam zmíněny některé záležitosti z bohaté historie, ale i v České republice. Jsou tam zmíněny základní poznatky k tomu, jak lze z našeho pohledu zachovat, ale i o komunikací. A jsou tam i navržení některé aktivity pro místní komunity. Takovým naším asi mediálně nejznámějším výstupem je statistika kácení a výsadeb u silnic, kterou každoročně vydáváme. Máme tím na mysli tedy naše silnice druhých a třetí tříd a podklady pro tuto statistiku získáváme každoročně od jednotlivých krajských správ silnic. Teď jsem se k tomu chtěla vrátit v téhle prezentaci, abych udělala takový nějaký předěl, protože je pravdou, že tato data vlastně zahrnují k dnešní době už období 10 let, což si myslím, že už je docela pěkná statistika, byť jako statistik nejsem a neznám veškeré její vědecké dopady a výpady. Nicméně, když si vezmeme desetiletí u našich silnic, tak podle toho, co nám dodali krajské správy, vypadá to takto. Více než 155 tisíc stromů bylo vykáceno a asi kolem 80, možná 90 tisíc bylo vysázeno. Uvědomujeme si, na druhé straně samozřejmě budu k sobě i kritická, že ten nepoměr je do jisté míry určitě způsoben také tou dlouhodobou nepéčí o stromy, kdy najednou prostě silničáři se rozhodli, že by o ně pečovali lépe a zjistili, že za tu dlouhou dobu opravdu většina stromů je v tak špatném stavu, že snad už nemůžou dále jaksi u těch silnic být a nic jiného nezbývá, než je vykácet. Ale v tom případě by se měl zvednout taky ta druhá položka, to znamená ta výsadba a obnova, o což my usilujeme. Jenom pro ilustraci, protože na to se vždycky kouká líp než na čísla, takže se snažíme vždycky zpracovat infografiku. Toto je naše milá republika se všemi kraji a velice polopaticky tam znázorněno, kde se více kácí než sází. Samozřejmě čím větší pařez, čím červenější barva, tím více se tam vykácelo. Toto jsou data asi za uplynulých 10 let. Za celých 10 let. Vidíte, že kde se zelená, nebo alespoň tak jako je tak bežově, takže to je Moravskoslezský kraj a pak také Středočeský, Vysočina, Jihomoravský. Myslím, že když tam přidáme letošní data, takže tam spadne i Pardubický. Nejsem si teď celá jistá, protože je nemám ještě takhle úplně zpracované, ale co máme, jsou údaje za rok 2013, jenom za ten jeden rok, abyste viděli, co se asi tak děje za jeden rok na českých silnicích druhé a třetí třídy. Já jsem se tam snažila pro ilustraci zvýraznit ta nejvýraznější čísla, to znamená, to je vykáceno přes 2000 stromů v Jihočeském kraji a vysázeno přes 3000 stromů v Pardubickém kraji. Takže to je takové srovnání roku 2013 na našich silnicích.
Tak, ale už i z toho, co tu zaznělo a co jsem i já napověděla, mám takový dojem, jako by se nám začalo trošku blízkat na lepší časy. A tak vy jste tady vyslechli některé odborné prezentace správců silnic nebo projektantů, kteří chystali jednotlivé projekty pro kraje. Já bych to ještě okomentovala tak jako z naší strany, jako neziskové organizace. My se snažíme samozřejmě se správami silnic spolupracovat aktivně a tak máme několik pozitivních příkladů za tento rok. Určitě teda bych chtěla vyzvednout Vysočinu. Tam se nám nejvíc líbí to, co jsme viděli přímo v terénu, a to je péče o stará historická stromořadí. I když je to kolikrát tím konzervačním způsobem, tak jak jsme tady slyšeli od pana Součka, ale myslím si, že tam ten historický význam stromořadí ale je takový, že tam patří tenhle ten způsob ošetření. No a vidíte tam i fotografie s novými výsadbami. Ta nahoře, myslím, zrovna z Pardubic a ta vlevo dole, to je tady taky zmiňovaný příklad, to je ten projekt v Moravskoslezském kraji a Lenka Poláchová tam zmínila ty pozemky před domečky, kde teda raději parkují auta, než by tam měli keře, tak to je jeden takovýto úsek. A úplně vpravo ta fotka s hřebenem Beskyd v pozadí, to je lokalita u Krmelína v Pobeskydí a v podstatě je to jeden z těch vytvořených úseků, který jim po vyloučení všech těch rizikových aspektů, které tady byly zmiňovány, zůstal a kde teda v tuto dobu už mají být vysazené také stromy. No a blízkání na lepší časy se objevilo i v Arnice, protože po několika letech, kdy jsme natírali stromy, bránili stromy, tak jsme vždycky chtěli taky vysadit alej. A povedlo se teda letos, i když je to jen třešňová alej a je to jen 27 stromů, nicméně je to první etapa aleje, ve kterých by těch stromů mělo být více než 50 a míníme v tom příští rok pokračovat. A velice nás potěšilo to, že se to povedlo ve spolupráci s odborem zeleně magistrátu města Zlín a ve spolupráci s místními dobrovolníky, s místní knihovnou, kde čtenáři přispěli na nákup sazenic a hlavně s šestáky z místní ekoškoly ve Štípě, což je taková bývalá vesnice dnes, součást Zlína. A právě tam odtud do další vesničky, do Velíkové, tahleta alej má vést. No a úplně nejnovější zpráva z listopadu, která se objevila v tisku, že nový projekt obnovy alejí kolem komunikací připravují také silničáři na Jižní Moravě. My jsme tu Jižní Moravu tady již několikrát v různých souvislostech zmínili, takže i to je pro mě příznivá zpráva. Tak, teď bych ještě chtěla říci k tomu, co jste viděli předtím, že se snažíme tedy organizovat aktivity na ochranu stromů přímo v terénu, dělat konkrétní věci. Nám k tomu velice pomáhá fundraisingový nástroj, kterému podle potřeby, podle toho, jestli jde o natírání bílých pruhů na stromy nebo o sázení stromu, říkáme plechovka pro alej nebo lopatka pro alej. A o co nám jde? Jde nám o to, abychom s tou aktivitou seznámili co nejširší okruh lidí v republice a abychom jim poskytli možnost na tyto aktivity přispět. Někteří se chtějí aktivně účastnit, někteří raději přispějí, záleží to na jejich vůli a možnostech. Ale docela se nám to osvědčilo a díky našim přispěvatelům z celé republiky jsme právě mohli realizovat v minulosti dvě natírání bílých pruhů v aleji a teď posledně v říjnu i tu, nebo počátkem listopadu to bylo, tu výsadbu aleje ve Štípě. Teď pár ilustračních fotek, jak to vypadá teda, jak vypadá Arnika v terénu. Toto je natírání z května loňského roku po Beskydí vesnice Dolní Tošanovice. Je to takový příklad dobré spolupráce s místním starostou, který nám velice vyšel vstříc i vlastně obecní úřad a pomohl nám to zabezpečit, zajistit, pomáhali nám i fyzicky. Chtěla jsem vám na tomhletom natírání ukázat toto. Tady už mám totiž srovnání rok.
Čili tady se můžete podívat, jak vypadala ta alej nenatřená a jak vypadá po natření rok, vlastně o rok později. Jde o Jirovcovou alej. Jirovec Maďal, čili lidově zvaný Kaštan. Je to alej stará něco přes 100 let. A vlastně souvisí s místní historií, s majiteli místního dvora neboli zámečku, chcete-li, který tam tedy údajně vysázel. Takže tady to je vlastně takový příspěvek můj k tomu, jak jsme se bavili o tom, jak jsou stromy bezpečné nebo bezpečné kolem silnic, zda je lepší tam jít nebo ne. My tvrdíme, že stromy určitým způsobem vedou řidiče, sklidňují jízdu, že si dává víc pozor, že zpomalí. Nehledě na to, že ty aleje jsou, jak jsme tady také bylo řečeno, většinou kolem silnic třetí třídy, kde i ta rychlost by měla být nižší než na rychlostních komunikacích samozřejmě. A ne, já často říkávám, když chceme někam rychle dojet, tak teda si přejeďme na rychlostku nebo na dálnici a když se chceme kochat krajinou, tak teda kochejme se krajinou po těch okresních klikaticích a zpomalme. Tak, ještě se vrátím k Tošanovici. My jsme to vlastně završili tím, že s panem starostou jsme vytvořili takovou cedulí, kterou jsme na takovém jednom klidovém místě v té aleji umístili, tak aby všichni, kdo jedou kolem, věděli, že se tam něco dělo a kdo všechno se na tom podílel. No a vpravo pruh natřený po roce, vidíte, že Jírovec vesele výmlatkuje dál i přes tu barvu, že bych to zase chtěl ošetřit a ty výmlatky odstranit. Ale našla jsem tam po roce od natírání i toto. A to je, chtěli jsme pochválit místní cestmistrovství, že pravidelně provádí vyžínání příkop. Nicméně u více stromů, tři jsou tady zachyceny, jsme nalezli toto. To je čerstvě, asi tak den nebo dva jsme se trefili po té, co tam prováděli silničáři vyžínání příkopy. Zřejmě ten pán, který zrovna ovládal tu mašinu, moc stromy neměl rád, nebo si nedával pozor, nebo nevím co. Ale jinak s nima byla výborná spolupráce při přípravě celé akce. Toto prostě je lidský faktor, který jaksi někdo nezvládl. Tak a vrátím se k výsadbě. Vidíte vpravo stromy, které taky nejsou v dobrém stavu, i když ne vlivem čerstvého poškození při vyžínání příkop. Jsou to již ty zmiňované třešně v aleji, teda to jsou staré švestky v aleji mezi Štípou a Velíkovou. Je to historická ovocná alej, která ale už má více než 50 let a proto byla takhle mezernatá, některé stromy už byly pokáceny dříve, ty, co tam zbyly, byly tak z 80% v podobném stavu, jak vidíte na těch detailech. To znamená, z těch nemocných, poškozených stromů byla většina vykácena ještě před naší dosadbou. Některé tam byly necháne na dožití, pokud tedy ještě měli takový zdravotní stav, že nepředstavovali akutní riziko pro své okolí. Takže tady jsme vysazovali, což probíhalo takhle a vidíte už na tom obrázku dole kůly, ty jasně svítí, ty jsou vidět dobře v tomhle rozlišení, u kterých stojí malé třešinky. Tak. Teď se vrátím k tomu, co tady přednášela Tereza Obrechtová z univerzity. Ona to přednášela jako vysokoškola, který pracuje se studenty, jako vědec. My jsme velice rádi, že s námi spolupracují a že získali takovou širokou škálu dat z Moravskoslezského kraje, ale my bychom to chtěli využít svým způsobem. A tady se nabízí inspirace ze zahraničí, z Německa například, že bychom tu databázi ale i využili pro rozvoj regionu, pro rozvoj turistického ruchu, pro rozvoj měkké turistiky. A máme takovou ideu, že aleje mohou tvořit spojnice. Silnice lemované alejmi mohou tvořit spojnice a vést turisty, autoturisty, cyklisty, na těch místy i v podstatě i pěší turisty, protože sam určitě i vyznáte úseky, kdy turistické značky vedou místy po silnicích nižších kategorií. Jsou taková místa. Aby je vedli mezi jednotlivými pamětihodnostmi, pozoruhodnostmi, aby pomohli těm regionům v rozvoji turistického ruchu.
Myslím, že i po té, co jste tady slyšeli příspěvky od Elke a od Piotra, tak víte, že tak máte ten dojem, že něco takové určitě je možné. Čili jedním z výstupem naším toho, co pro nás dělají vysoké školy, by měla být turistická mapa významných alejí Moravy. Chtěli bychom tam zahrnout významné aleje z mapování a zároveň vytvořit návrhy cyklotras, automobilových tras. Mělo by to být tak do 10 tras, které by pokryly Moravu, kromě Jihomoravského kraje, který dosud zmapovaný není. A tady my jsme se snažili už samozřejmě se na to připravit, máme některé první cyklotrasy navržené a toto je třeba návrh cyklotrasy po Beskydím. Jsou tam 4 významné aleje, to je Horní a Dolní Tošanovice, Střítěž a Komorní Lhotka Hnojník. Jedna z nich je ta, kterou jste viděli natřenou. Komorní Lhotka a Hnojník je velice významná stará lipová alej, která teď je vlastně používá zvláštní status ochrany z důvodu našeho oblíbeného páchníka hnědého, který se tam taktéž vyskytuje. Ta trasa je vedena tak, aby člověk mohl objet alejemi významné památky toho mikroregionu. Jsou tam turistická lákadla, která vidíte uvedené. Jsou tam zámky v Tošanovicích, je tam zámek v Hnojníku, je tam krásný dřevěný kostelík v Gutách a výborné a často navštěvované bylinné lázně v Komorní Lhotce. Vidíte tam v levém horním rohu modrý flek, to je Žermanická přehrada, možnost vodních sportů a rybaření. Takže takto si představujeme využití toho, co pro nás teď dělají vysoké školy do praxe. Tak, a ještě dovolte na závěr, abych zmínila i tu naši činnost, kdy se snažíme připravovat takové akce, jako je tato, pro vzdělávání úředníků a odborníků i milovníků, ale i prostě. A začali jsme dělat před rokem takzvané výpravy do alejí. Vedlo nás k tomu to, že se sami dost nasedíme u počítačů a v kancelářích a že jsme si říkali, že i pro ty úředníky bude mnohem lepší, když si ty aleje projdou, ošahají, když si poslechnout výklad přímo v aleji a nejlépe z úst místních, ať už starostu nebo místních spolků nebo těch, kteří o aleji pečují. Snažili jsme se vám tady promítnout i video z jedné takové výpravy, takže o to přesně jde. Tady jsou vlastně účastníci výpravy do alejí Moravskoslezského kraje právě u té cedule v Tošanovicích u natřené aleje. Protože víme, že legislativa je spletitá, času je málo nejen na úřadech, ale i u lidí, i u spolku a milovníků alejí, otevřeli jsme poradenské centrum, v podstatě alejovou ekoporadnu. A snažíme se odpovídat na dotazy, které nám chodí mailem, které nám chodí i telefonicky nebo přes webové rozhraní. Tady vidíte rok 2014, kdy jsme zatím zodpověděli přes 260 dotazů, ale cíleně na ochranu stromu a alejí. Přičemž si myslím, že ta podstatná část nás teprve čeká, protože teprve začalo kácecí období a to vždycky ty dotazy jen letí. Vidíte tam takový primitivní graf, kde je znázorněno, z jaké oblasti, co ty lidi nejvíce zajímá, na co se ptají. Samozřejmě na prvním místě je ochrana alejí a na druhém místě je, jak zabránit kácení, to už nejen v alejích, ale i jednotlivých stromů. Dále se ptají na konkrétní, často spletité právní rady. V současnosti je samozřejmě na prvním místě nový občanský zákoník, ten vede. Dále se ptají lidé i spolky, jak komunikovat s úřady, případně kde sehnat peníze a kým si nechat odborně ošetřit stromy a podobně. Takže existuje taková možnost, existuje možnost se nás zeptat. My nějaké zkušenosti samozřejmě máme sami, máme interní právníky, kteří jsou specializováni na tyto oblasti, ale samozřejmě máme celou řadu spolupracovníků externích, s kterými některé složité věci řešíme.
Tak a aktuální téma, které tady už na okraj, stejně jako já ho teď zmíním, už na okraj zmiňoval i pan Chotěbor z Ministerstva životního prostředí. Žhavá kauza pro nás momentálně, co s kácením kolem železnic, jak tam nastavit rozumně údržbu a kácení. Já bych vám k tomu jenom chtěla říct to, co my si na to téma myslíme a jak hodláme dále postupovat. Samozřejmě, že i v tomto případě vidíme základní problém v zanedbané údržbě. V tom, že se dlouhé roky s těmi stromy nic nedělo, že se dostali i tam, kde v podstatě by neměli co dělat. Nicméně není možné kácet bez povolení, tak jako to správa železniční drážní cesty udělala. A dokonce se to povolení ani nepokoušela získat, ba naopak pořídila si právní výklad soukromé advokátní kanceláře v tom smyslu, že není povinna dodržovat na dráze zákon 114 o ochraně přírody a krajiny. Takže my, když je to už takový docela dobrý štos informací a žádosti o informace a toho, co se nám k tomu podařilo získat, ale vyplývají z toho pro nás dva důležité body. Jsme přesvědčeni o tom, že je třeba potvrdit věcnou působnost zákona o ochraně přírody krajiny i pro kácení u železnic. Jsou tam i možnosti, jak to udělat, jak to změnit například na oznámení. Máme oznamovací režim. Navíc je tu i v současnosti době možnost kácet v případě havarních stavů nebo v případě krajní nouze, jak se správně říká, bez povolení, pouze na oznámení. To lze i v této době. No a co určitě se nám nelíbí, tak to je současné znění metodického pokynu, který si Správa železniční dopravní cesty vydala. Je to takzvaný pokyn pro údržbu vyšší zeleně z tohoto roku a já jsem vám pro zajímavost tady vypíchla právě tu inkriminovanou část, která je předmětem sporů dnes již zmiňovaných. Jde o to, že nežádoucí dřevinou, kterou je možno vykácet, aniž by podléhala řízení podle zákona o ochraně přírody, by mohla být jakákoliv dřevina, která i jenom opadem, listím, nebo jenom i hypoteticky by mohla ohrozit provoz na dráze, což nám tedy připadá neúnosné. Tak. Takže to jenom na závěr, toto je naše stanovisko k současné žhavé kauze. A já jsem tady si ještě dovolila na závěr shrnout, to není ze dneška, to je spíš tak za poslední rok, kdy jsme sedávali s úředníky na různých konferencích, seminářích a napadlo mě zkusit dát do dvou bloků takové dvě oblasti. Ta první oblast, nadepsaná Arnika, to je to, co my bychom od vás rádi viděli. To je jako zpětná vazba, nebo pomoc, nebo formy spolupráce. Určitě rádi spolupracujeme a potřebujeme spolupráci při odborných konzultacích a praktických nápadech, když sestavujeme různé koncepce údržby alejí nebo infolisty pro zemědělce, pro úředníky. Určitě uvítáme tipy na témata a zajímavé přednášející, protože doufám, že tato konference nebyla poslední. A určitě jsou pro nás důležité příklady dobré praxe, co se kde povedlo, jak kde na co šli, co se osvědčilo, jaké postupy. Už jsem zmiňovala, že bychom rádi využili mapování alejí k tomu, abychom aleje představili turistům, takže nějaké tipy na to, jak pospojovat zajímavá místa u nás cestou po alejích, ať už autem, nebo pěšky, nebo na kole, uvítáme. No a určitě budeme rádi za zpětnou vazbu, to už se týká i dnešního setkání, jak zlepšit organizaci, jaké přednášející byste uvítali na takových akcích, co se nám povedlo, co se nám nepovedlo. A teď ta druhá strana, to není, co bychom od vás potřebovali, to spíš je náš názor, co si myslíme, že pro vás je problémem, kde byste třeba vypotřebovali spolupracovat, kde byste chtěli řešit. Ať už třeba spolupráci s námi, nebo spíš řešení od nadřízených, od ministerstev. Určitě je problém s výklady nejasné a konfliktní legislativy. Dneska tady zaznělo minimálně ten nový občanský zákoník. Určitě byste také uvítali příklady dobré praxe, které se osvědčily jinde, ať už jiným správcům silnic nebo jiným obecním úřadům, jiným krajským úřadům.
Rozhodně pro vás je dost velký problém finančně zajistit následné údržby nových výsadeb nebo vyřešit ty již tady dneska zmiňované vlastnické vztahy. Dalším bod jsem uvedla jako jiný přístup k plánům regenerace zeleně v obcích. Já tam vidím dvě věci. Jedna věc je to, co se tady zmiňovalo, že jakoby ne všichni věděli, že z těch dotačních titulů lze taky financovat tu následnou péči a docela dobrou následnou péči. Tady v podstatě pan starosta Šilhéřovic i ty pětileté věci se tam vlezly nakonec do těch dotačních titulů. Jo, ale v tomhleto případě rozhodně ne. Takže jsou... Jsou teda možnosti, jak to udělat určitě. No a za co by se přimlouvala, určitě je lepší komunikovat s veřejností a s těmi místními komunitami i spolky. A možná pak my budeme mít víc takových stížností a podnětů míň v naší poradně, že starosta vykázal, že jim neřekl proč, že vůbec nevěděli, že se tam kácí a že si mysleli, že se kácet nebude a ráno, že to tam nebylo, ty stromy a podobně a podobně. Zapojit místní komunity, myslím, že zejména na malých obcích je velice účinné a potřebné. Už z toho hlediska, když to řeknu možná trochu banálně, to, co člověk zná, na čem se podílel, co vytvořil, to má rád a to bude chránit. To se dá využít i pokud jde o stromy a aleje. No. A tím jsme se dostali nakonec mojí takové všezahrnující a informativní prezentace. A já bych tady ještě měla jednu věc, nebo bych předala slovo.